Jo, dobrý. Jestli s ním dá hrát něco jiného, nevím. Ty už tady jsi, že? Ty ještě nemáš ani to Claymora, že? Ne. Myslím, že už jdu dole někde. Já vidím skrz bedny, když se nepřiblížím. Co? To je hustý. Wallhack. A to je nevýhoda vysokého nastavení. Mám granáty, já nemám jinak koho střílet. Počkat na mapě, tady jsou nějací. Tyka, kde jsou? Už jich po mě střílil. Spotněte mi někoho, prosím. A, co jsem dělal takhle. Já tady smoukuje. Jeden smouk za druhým. Počkej, abych mohl rozlazovat ty detektory toho pohybu, co? No, jste jak jsou tady, ne? Dostal jsem dva, nevím, jestli tady bylo vůbec víc. No, to je náš sekret. Detektory pohybu. Oni jim ukazují typky na mapě, že? Jo. Taky divný. Kdyby tě to aspoň nějak varovalo, jakože třeba jak blízko vedle tebe, ale že to ukázám na mapě, tak se ani nemusíš podívat. To no, to aj pípá, že nebo nic takového. To je svňák. To byl pistolka? Jo. Hej, tady na tohle jsem si bral brokovnicu, nebylo to špatný. Ten vždycky přibyl tam... Žiju. Ty vole. Tíkej. Ty vole, přeskoč to zábradlí. Nějaký nemotorný voják. Ty vole, dostal jsem ho? Ne. Asi ten se 50. My bychom možná mohli chodit nějak zároveň. Na co? Mě na tebe tři zezadu. Raketu. To ti nevadí? Ne. Pořádku. A už tříhej po mně. No, teď jsem skočil zase dělat čas. Pomstil jsem tě. Jo, to mi zvedni spíš. No, já to bych si musel vzít to. Někdo mi tady. Jo, ne, jsem na to znovu. Já bych si musel vzít to defibrilátor. Ajko, že můžu. No jo, ty máš tubu, že? Věc tak. No, noob tub. Nejlepší. Neřekl bych, že zrovna semka, ale na nějaký ty mapy, jo. Srandovní, že myslím, můžeš mít velkou lékárničku, je to začáteční, takže můžeš rozhazovat jak šílený. No, ty jsi zase tu hej, jo. A zrovna na takovým blbým místě, že tam určitě chcipnu, že tam půjdu. No. Ne, kašlu na tebe, sorry. Takže mě střílí, jo. Výborně. Ty vole, 0-5. Možná přesedláme jednu zbraň. A je to. Headshot. To jsi moc neoslavil. To měl být BOOM! Headshot. Lepší? Jo. Druhej. Mrtvej. Kde nějaký nepřítel? Kam tady kujete? Chci se tu hej.
Teď bych ti možná i rysnul, protože tam už se nespavnuju. Jsi se mnou? Ty nejsi pode mnou. Au, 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 ty chceš legálničku? Bolelo. Počkej! No, ne, nic. Ne. O, tak jo, nic. Beru zpátky. Spaska. Počkej, já jsem si něco odemkl. No teďka, myslím, že ti bude padat jedna věc za druhou. Já mám ergo grip, ale ani se mi nechce přehazovat. Moc jiný. Nechám si jim 40, to je prý účinnější. Do prdele, tak ono mi to dalo. To chřápa. Mám vertical grip a ergo grip, jaký je rozdíl, oši, ty vole. Pro hipfire, a nepotřebuju hipfire, to vůbec nepotřebuju. Hlavně jsem si vzal ty defibrila. Wood, mě to asi přehodil na druhý tým? Ne. Jsem zemřel jenom tak, jsem zakopnul tady. Osvodidla a chcipnul jsem. Něco pod napětím. Pochybuji. Chlapek přede mnou se skrze dostal bezpečně. Kam? Tady je. To teďka dostávám úplně často, jestli zabijem navzájem. Hej, ode mě pokaždé tak 130 metrů. Já jí schválně jak zlo je. Právě škoda, že na těch malých mapách se nemůžeš deploidnout do squadu, že bys zrovnou skočil na mě, že? Mhm. Už tě vidím! Oh shit. Ústup. Kill 3. Tady tam toho týpka s tou brkovnicou výbušnou. To bys mu dělal radost. To mě kurva kuje. Zezadu? Týpek je v tom paneláku, nebo co to je, takový... Mohl bys to trefit. Vykukuje s brokovnicou, takže on tě určitě netrefí, takže jde od něho daleko. Hovno, cože ho podělat semka? Nakloněná měřidla, hustý. Kdo zabil? Nevím. Tady je! Kam zmizel jsi? Byl před chvilkou tady se mnou nahře bych přisahal.
Vy jste zabili vše. Se ho lekl. No, ty mě byl. To bylo dobrý, to jsem ještě neviděl. On klečel a jsem na něho, přes něho přeskočil normálně, jakože tou animací. Prakticky ruku jsem mu dal, na hlavu. Tam jsem tak zhoupl přes něj. Normálka. Ne, asi ty píše nice. No ani ne. Ty máš lékárničku. O, děkuji. Teď skočím a zmrzačím se. Jsem propadl na schodu, sakra. Píšeš nebo ban, jo? Jistě. Troll. Co vás tam dostalo? To asi brzo zjistím. Kdybych vás vlastně mohl restnout, kdybych nebyl sráč. Ten typek je zmrtvej, tak ne. Výstřih. S prsečákem. Bych ti teoreticky mohl zvednout. Jo. No to snad dělá někdo jiný. No já jsou out. Už tě nemusím zvedat. Tak to mě zemlka zmizeli, teď to tady nahoře. Možná ještě těma druhýma schodama. Oh shit. Tak potěší, když vidíš, kolik zbylo tomu typkovi healthu. 4 teďka. Mě mu 9. To je všecko na jeden zásah. Spavnu se přímo do něčí kulky, no, super. Já bych řekl, že jsem tam byl ještě dřív, než jsem s tím byl.
you know what I mean. Netcode. Jo. Řeši je auto, no. Ne, už konec. Podívej, vyhrávám my, tak to je dobrý. Ježíš. Fuu, zase mu zbylo 4, tomu samozřejmě, tyhle. Tak počkej, to bychom mohl razit granátkem. Ještě zvednu, šakra. Ne, ty tak akorát zdechl. A já zdechnu. Si pletou chvíli medpack a defibrilátor teďka. Někdo mě zvedl, What a good guy. Kolik? Ještě 3. A kde se spavnil? Na druhé straně. Kde jsme mohli ulovit? Už. Tyhle, už 3 kily v posledním kole. Ukaž to. 16-9, not bad. Přišel jsem v posledních chvílích na to na AK-12, kole jsem 4 kily, tyhle, bez smrti. To jo, AK-12 je přesná, úplně moc. Takže sedu na ní, sedu na sniperku.